Jo, zkusím toho někoho mluvit. No, co? No, pojďte se se mnou, pojďte se se mnou. Lidi, já jsem Aleš, no. A ještě taky pojďte se, jak to, tělo, jak to tělo se klepe, když ho takhle rozklepu. Tak, můžeme už jít domů. Zdar lidi, já jsem Aleš, vítám vás u dnešního videa. Dnešní videjko bude malinko jiný, než na který jste zvyklí. Já jsem přišel semhle sem za Vaškem do Physio Fitness Černošice. Hrozně se těším na dnešní videjko, a teďka jsme se tady trošičku bavili a už vím, že takový videjko jste pravděpodobně podle mě ještě neviděli, aspoň většina z vás. A co uslyšíte v tomhle tom videjku, tak budete celou dobu koukat s otevřenou pusou, protože ty seš teda, dá se říct, fyzioterapeut, dá se to říct, nebo co se vlastně snažíš lidi naučit? Snažíme se, aby jsme využili vrozený souhry, který máme od malička v hlavě. Okay. Znamená, člověk se narodí, dostane do vínku nějaký vrozený souhry a ty postupně uplatňuje, akorát se od těch souher odkláníme a my je prostě chceme vyvolat. Tak jo. To znamená například co? Když aby měli lidi představu, co jsi to teďka řekl, třeba oproti takové klasice, co vidějí na každém videu. Pak klasicky, že třeba budu chtít něco udržet v ruce, děti, maminky nosí děti a strašně bolí lokty a ramena, když já takhle budu něco chtít udržet a někdo do mě takhle zatlačí, tak já se automaticky zpevním, protože tělo furt neustále balancuje mezi dvouma systémama. Jeden je vědomí zpevnění, ochrana vnitřních orgánů a všechno se stáhne, že páteř se stáhne a chrání se. Ovšem vzniká tam tlak a není to dlouhodobě použitelný, je to prostě reflex, když na mě spadne strop, tak je to prostě na chviličku. Akorát, že člověk si z tohohle systému zpevnění vzal příklad do pohybu, což ten systém pohybu je trošku jiný, protože já, když takhle se zpevním, tak padám dolů, ramena mi jde dovnitř a nemám moc velkou sílu v té ruce. No pak se samozřejmě všechno přetěžuje. Když já ale nemyslím na svaly, ale budu rukou chtít někam šahnout a podívat se do horizontu, jako za tou rukou kam jdu, prostě mozku dám nějakou jinou informaci, tak to tělo najednou drží. Jo, a já se samozřejmě vyčerpám mnohem méně. No, ty jsi se hezky opřel. Víš, co jsem mám zvednul. To už mi to tam padlo taky, jako. Ale jde o to, že vlastně já tím komunikuju s mozkem. Já mu řeknu, že mám krošnou paži. A když mám krošnou paži, tak se mi musí popřít noha. A zatne se taky střetěla, ten funguje, ale funguje naprosto odlišným způsobem než k sobě, ale jde to všechno pažím. Takže vlastně tím, že já mozku řeknu, že tady mám krošnou paži a chci se tam podívat, tak je to pro něj úplně jiný typ informace, než když na mě padá strop. A tak je úplně jiný zapojení těch svalových skupin. Je to úplný opak toho, než vlastně jste slyšeli mě říct asi v každém videu, že se vždycky máme nějak zpevnit ramena dozadu, jo, lopatky, myslet na zpevněný střed těla, zpevněný střed celého těla úplně u všeho. A teďka tady budeme poslouchat, že vlastně by se to mohlo dělat úplně obráceně. Zůstat úplně uvolněný. Úplně uvolněný a ku podivu budete asi, říkal, skoro o 30% až některý lidi třeba silnější, nebo no, i víc. U nestabilních pozic je to i možná několikanásobně, ale jestli takhle stoupnu a nebudu mít žádnou oporu, nestoupnu si takhle a někdo do mě zatlačí, já se zpevním, třeba Aleš do mě zatlačí, já se zpevním, tak ruku udržím, ale nemám vůbec šanci to, jako když to neudělám, a budu chtít jenom tu ruku někam šahnout, tak už Aleš bude mít, a to je silnej, Aleš bude mít sakra problém se mnou hnout. A já se nedělám srandu, ale jako, já jsem tlačil, opravdu. No, ale je to jenom v tom, že vlastně já tu rukou, já dám mozku nějaký pokyn. Jo, a já když se budu chtít rozejít, tak se s Alešem rozejdu. Když bych se vědomě spemnil, tak se nerozejdu nikam, udělám tohle. No a se, rozejdu se, ale od něj. Takže dojde k nějakému pohybu těla, ale není to asi tohle úplně, co chci. Já chci tý zátěži vzdorovat tím, že ji dokážu i otlačit. Budu tlačit auto, tak rozhodně nechci, když budu tlačit auto, abych spadl od auta, ale abych to auto takhle vzal, tak se napřímím a důvodně nahoru a tlačím. No, takže nejde o to zatlačit takto, ale napřímit se. Takže je to pořád komunikace s svojí nervovou soustavou. Důležitý je, že ji máme každý u sebe. Furt mám diář tady. A když se ho naučím používat, tak neudělám špatné rozhodnutí. Fuf, můžu vám říct hnedka teďka na první pokus, že některé tyhle pozice, které si ukážeme, se dají docela jakoby pochopit, dá se to udělat, ale některé, co jsme si tady zkoušeli před videem, už mě například nešli. Klasický byl takový ten přítah. Přítah, no, tam když je to zažitý, tak se to trošku musí. Takový to klasický přítahy na správný zapojení křídel, jo? Když chcete prostě různě stahovat kladky různýma směrama, tak vyšpulíte hrudník, zpevníte střed, ramena dozadu, dolů, jste pevný jako skály, že jo? Ale přesně zase ten pohyb by měl být teda vlastně přirozený. Vlastně ten mozek zapojí souhry v rámci pohybu, takže není to, že to tělo je uvolněný, to uvolní jenom na začátku a to proto,
Představte si lanovku a v té kabince je 5 lidí, kteří umějí řídit lanovku, ale předtím je tam 5 lidí, kteří neumějí řídit. No tak co s nima? Víc než 5 lidí se tam nevejde. Nemůžu tam dát 5 jiných. Tak musím teda těch 5 vyhodit a dát tam 5 jiných. Aha. To znamená, já musím ten systém zpevnění uvolnit, aby se mohl zapojit to zpevnění těla jinak. Takže rozhodně to nejde o to cvičit a být rozpadlý. To ne. Akorát, že bude jiný systém nahradí ten předchozí systém. Nic víc. OK, dneska bychom si mohli zkusit nějaký fintičky na mrtvej tah. Jak ho udělat třeba pro mě silnější, jo? A hlavně zdravější. A zdravější, silnější a zdravější. Ale ještě než se na tohle to pustíme, já bych ještě lidem ukázal nějaký tyhle fintičky, aby tomu uvěřili. Jak jsme si tady teďka zkoušeli. Příklad tady tohohle tlačení, tak třeba ještě na mě, jak to funguje a nefunguje. Takže takhle se opři... A pod takový nestabilní pozici, že se takhle dáš nohu dopředu a v podstatě nemáš žádný řešení proti tlaku, okay. Tlaku sem. Tak jo. Takhle člověk si v tom pravou se dopředu, tak. A teď člověk v tom cítí hrozně beznadějně, protože vlastně tady žádná opora není. A já když takhle zatlačím, tak by tě Aleš... Svíňa, bych tě udržel. A že Aleš je hodně silný, ale ta ruka mu vůbec nepomůže, protože se nemá kde opřít v tom těle. Takže vaše zkusili tam spojit ještě lopatky stáhní. Pořádně břicho. Jsem tě skoro udržel, tak půl sekundy. Řešení, ono, právě ta síla se v té ruce fakt neuplatní. Můžeš ještě jednou? Když takhle dám dva prsty, doufám, že si nezlomím prsty. Jako. Protože on je silný, no tak to je dobře, tak 3 prsty tam nedá, tam 4 prsty. Protože normálně stačí prst nikdy, ale tady to bude potřeba víc. Tak když, no dobře, tak ještě jeden prst. A když zatlačím, no tak. Asi bych si ty prsty zlomil, nicméně jde to dozadu, to tělo. Určitě, určitě. Jo, takže s jedním prstem bych asi tady jako nepochodil. Když se vědomě zpevním, tak to bude vypadat stejně a hůř, protože já v tom nejsem tak silný jako Aleš, to mě odstrčí jak nic. Ovšem, já když použiju vrozený souhry, to znamená, nebudu myslet na svaly, ale budu chtít přelít přes Aleše nahoru, budu myslet na pohyb, už je to zastaví. Tak už se mnou teďko nehne. A hlavně mě nevyčerpá. Takže on je mladý, silnej a v kondici, a když to budeme dělat minutu, tak Aleš bude dýchat jak rozvinutý pes a já budu i přes svůj věk relativně v pohodě. Aleš to ale určitě zvládne, protože je vnímavý na pohyb, má sice zažitý třeba jiný věci, tak je potřeba to tělo fakt povolit. To někdy bývá strašný problém, ale informaci tu mozku dát musíme, takže tou rukou dává pořád informaci, jak se někam šahnout. A hlavně myslí. Já vím, že to zní divně, myslí, nejsme žádný šarlatáni, ale chce přelíst nějakou pomyslnou zítku. A nejdůležitější je fakt tohle úplně břicho uvolnit. Ježíš, teď si to někdo slyší, říká si, to je magor, uvolni břicho a jak to budu držet? No, protože se zapojí jiný systém. Takže roztahni to a chceš jít jako přes země nahoru a roztahnu a tou ruku tahat do dálky. Jo, výborně, výborně. Zaber, ne? Teď, kdybych zavolal ještě víc, tak asi s Alešem už bych pohnul. Teď jsem se spevnil, protože jsem se smál. Ale ano, zasmál se a jak se zasmál, tak se stahl břicho a vyply se ruce nohy. Roztáhnul jsem, předsadil jsem rameno mimochodem trošku, jo, aby to znělo ještě líp, krom s tím uvolněním. Zavřel jsem se trošku v hrudníku, takže všechno prostě obráceně a jak říkám, snažil jsem se šáhnout. Za malíčkem roztaženou rukou pro mě někde tam dodal. Tím nákrokem totiž to tělo dostalo jinou informaci. Když se to tělo zpevní, tak všechno jde sem. Paže se stahne, jo, takže lopatka jde k páteři, všechno jde k páteři, ale pak se zpevní střed, ale z toho středu se to nedostane na těch končetin, takže končetiny jsou, i tahle, když se to šahnul, je nespevněná, nohy jsou nespevněný, ale ve chvíli, kdy tam myslíme na pohyb, tak mozek zapne ty souhry úplně jinak. A zpevní končetiny, že v tuhle chvíli tahle ruka drží. Tahle ruka drží a tahle noha drží taky. No, takže jde o to, že nespevníme střed, ale pomocí středu se opřem o končetiny, protože přes končetiny se odehrává veškerý lidský pohyb. Lezení, chození, běh, šplhání, všechno je přes končetiny. A člověk to ani necítí. Já třeba jakoby ani nevím, že se jakoby něco stalo, že jsem se nějak připravil, že držím, jo? On pak třeba vždycky vezme tu ruku a ke mně tady za ní zabere a ona vlastně, ty vado, ona vlastně drží. Ani nevím, že držela, jo? Stejně tak ta noha, jak vám teďka tady řekl. A předtím ani máte pocit, že prostě stačí fouknout a vyletíte. No je to masakr. Co třeba nějaký planky? Jo, zkusíme boční podpor třeba. Chci, že tě udržím? Takže tady můžem, jo? No tak já si jdu pro podložku, jo? Abych tady nebyl na zemi jako u tebe. No ne, já myslím, že to už je připravená. Tě dostal. Na video jsem tě dostal. Takže prosím tě, co mám dělat, abych byl silný jako ty?
plesy do bočního podporu nebo klidně do spodu, okay. To je úplně jedno, ale možná tohle je těžší, to bude ještě větší masakr. To bude masakr, protože tady přece jenom ta ruka je větší opora než jenom na dlaní. Okay. Když mi dáš takhle ruku a uděláme klasické zpevnění, se má břicho, záda, ano, břicho jako skála. Akorát je otázka, co to břicho jako skála způsobí. Ale možná, když tě mám lešinářskou trubku před břichou, tak v pohodě. Ale do pohybu to úplně nepomůže. No máš pravdu, no. Tak to zase najednou jako nejde, no. Tak to jsou kouzla lidi, tam je to. Víte, co v tom je nejlepší, když zatlačíš oči ještě jednou. Když potlačíš kudu, už ho mám. Je to, tak je to dobrý samozřejmě. Ale for je v tom, že já se rozhodnu stát s ním. Tak s ním stanu. Protože to tělo funguje jako celek. Chvíle videa mě vůbec nebaví, kde vůbec nic neto, to nefunguje, já nemůžu. A jde to vlastně, chceš to zkusit? No určitě. Jak to udělat? Takže, samozřejmě nespevňuji se vůbec, jo? Nespevňuji se vůbec, aspoň tolik, aby si se nežuchnul na zem. A teď je samozřejmě otázka. Pro tebe bude jednodušší, že ta ruka bude nákročná, protože nakračovat trufou, která se opírá, to sice jde, ale to chce trošku trénovat. Takže si tam les. Pokud tahle ruka bude kročná, tak se tam tahle noha opře. Takže ty tohletou rukou chceš někam šadnou, mozku řekne, že já chci použít úchop. Chci něco do té ruky vzít. Aby si mohl tou rukou někam šahnout, tak musíš mít delší nákrok. To znamená, musí se všechno v těle přizpůsobit tomu, aby ta ruka opravdu šahla dál a aby byla schopná něco uníst. To znamená, když ta ruka se jenom takhle zvedne v nějaký pozici, já si nemůžu nic dělat, tak čemu ta pozice je dobrá? Já se musím nastavit tak, aby ta ruka mohla něco otlačit, něco přitáhnout, něco udržet, prostě aby měla sílu. Takže nakroč. A chceš na hodně tam, vidíš tam to ženskou na ten zadek? To je motivace, ale budu mrdu a chceš jít jít. A to by mělo stačit. A ty můžeš jít tam, do dálky, spolivo do dálky. Jo, to je lepší. No, takže zatlačím, jasně není to zvyk, když teď zatlačím hodně, už by to šlo, ale rozdíl tam teda jako cítím výrazný. A možná víc než dvojnásobný. Samozřejmě nestačí to na to, jsi zvykl na něco jiného, to tělo povolit. No, takže by to chtělo pracovat na povolení těla, ale rozdíl je obrovský. To znamená, že jsi vnímavý na pohyb. I přes ten zvyk jsi schopný to takhle přepnout. Ještě jednou, teď tě udržím. Takže takhle, jo. No, a chceš někam nakročit, eventuálně chceš jít? Ale když tam je ten TRX, jak bys se chtěl na něm oběsit. Jo, chceš jít k němu. To je motivace. Tak a teď jdeš proti mě, tou rukou. A chceš jít tam. No, výborně. A teď se začíná zapojovat střetěla. Výborně. A už se opírají ruce nohy. No, dobrý. A mám tě. Hej, to je zvláštní. Ale. A víte, co je na tomhle, že tě přerušuju, víte, co je na tom nejzvláštnější? Že to je takový pocit, jako bych vůbec nic najednou neudělal. A bylo to jakože silnější, efektnější. A já vůbec nic necítím, jako že bych se snažil. Hlavně, tohle někomu říct, ale budeš za několik minut silnější dvojnásobně, jak si takhle poklepe na hlavu a ani se s tebou nebude bavit, ale ono to tak je. Já už tady půl hodiny takhle kroutím hlavou, jsem zvedal na tu mrtvolu teda. Můžeme zkusit poslední ten šikmej set, nebo okay. Jakýkoliv set, ale jsem takhle jen na kurzu, poslouchám, co mi tam říkají. Poslouchám mě, Verunka nadává, okay. Třeba, a jestli to nohu třeba takhle, to bude hluší, tak. A tu nohu, kterou máš takhle, tu ruku měj. A teďko já do tebe budu chtít zatlačit. Je to stejný princip. Jo? Budeš odolávat nějakým tlakem. To znamená, to tělo se musí celý spojit, aby docílilo tohoto efektu. Nejdřív to udělám jako Aleš, tak se spojím jako celý. Jo, a tam to tělo opravdu nedrží. Mám to vyzkoušený, nevydržím to vůbec. A teďko chtěj jít přes země srdce. Úplně stejnou věc a tobě se opře ta noha. A ty jdeš nahoru. To on to věděl. Nemysli na svaly, mysli na pohyb. Chceš mě převíst? Výborně, už to stojím. Chceš jít za mnou? Pojď ty mě. Tak, výborně, tak radši tu ženskou, teď jde líp. Pojď. Tak, to je ono. A co mám dělat? No, teď se proti mě zvedni. To asi nepůjde, ještě. To ještě tolik nebude, protože samozřejmě na to Aleš není zvyklý. Ale šlo by to za chvilku. Takže tam jde o to, že vlastně já když takhle vezmu, a teď se pojď, když já se zpevním, tohle tu cítíš, že to padá dozadu. A když je trošku malinký tlak, tak hned poznáš, že jsem něco udělal. Teď se to vysvětíš. Teď se už můžeš opřít hodně, či teď to cítíš. Že se s tebou vypluje. No, zatlač hodně. No a zvednu se s tebou. O to tam jde. Aby to tělo nejenom odolávalo tlaku, a taky dokázalo generovat ten pohyb. To znamená, co je hlavní cíl, že ty svaly vytváří lokomoční funkci. Že nedržej, protože držení bez umožnění pohybu není pohyb. Ty svaly musí držet tak,
aby umožňovali pohyb. To znamená, vytvářejí lokomoční funkci. Takže latis minus teď netáhne k páteři, ale tahá to tělo přes paži dopředu. Takže úplně opačný směr svalového tahu. No, teď už se to jenom naučit a pochopit to, využít to pěkně. No. Jak dlouho se to učíš tyhle ty věci? Dlouho. Dlouho. Od té doby, co jsem se narodil, pak jsem měl asi 40 let pauzu. 40 let pauzu, takže ty jsi byl stejný jako já, jo? Jo. Spevnit. Takže ve dvou letech to fungovalo skvěle, pak jsem si dal 40 letou pauzu a zvýhře jsem potínky a operovanýma kolenama, loktem a ramenama. Jsem se k tomu zase vrátil. Tady taky bolely kolínka a bedra? No jako prase, tady mám výhřez, výrůstky na páteři. A počkej, a ty můžeš dělat mrtvý tahy a dřepy a tyhle věci? Já tím léčím skoliozu. Jo, silovým dokonce, tréninkem. Dokonce, silový trénink na bolavá bedra, bolavá kolínka a skoliozu. Musí tam být tenhle princip. A to jsem, na to se právě těším, protože spousta lidí tohle to píše a pak vlastně ti napíše, že tak já budu dělat místo toho hyperextenzi, předkopávání, a nebo nejlíp se na to úplně kompletně vykašlu, že dobře, doktor mě zakázal do konce života se ohnout asi kvůli tomu. No, hyperextenze, tam se vlastně zapojí ten systém, že se tady sice posiluje, ale co se taky děje s tou páteří? No jasně, no, přesně. Tohle se sněje. No, takže se zvyšuje tlak, obratle jdou k sobě, přetěžou se potínky, protože se nemůžou regenerovat. Takže hyperextenze úplně na bolavý záda není úplně to pravý. No, já jsem zatím nějak jako myslel, že to je prostě úplná kravina. No, ale to nevadí. Takže zkusíme s ten mrtvý tah. Zkusíme mrtvý tah. Dobrý, tak jo, co mám ťukat, za to zvedají mistři nebo na balek začneme. Takže, já můžu je takhle? Nebo je to úplně jedno? Já si myslím, že to je úplně jedno. Takhle. Ale život ti přináší situace, kdy potřebuješ jenom se předchodit. Takhle, jednou takhle, jednou takhle. Hele, můžeš mít nohy naširoko, na úzko, vytočený. Důležitý je, co to tělo dělat chce, a ne jak je nastavený na začátku, jestli nohy jsou tak, jak chci dělat tohle. Takže teďka se pořádně zpevním, jo? Protože to je správně. Pořádně se zpevním, zatnu břicho, zadek, nohy, lopatky, jo? Jasně, klasika. Klasik. Prostě se svaly zatáhnou k tělu. Takže láme se tyč, stáhnou se latisy midu, zpevní se břicho a znemožní se pohyb. Tak, a teď jsou jenom dvě možnosti, ale štěkon zůstal trošičku reflexy. A aby si nezůstal, tak bys udělal jedinou možnost. Protáhnout pánem dopředu. A to si záměrně udělat nechtěl. Já už takhle zůstal. Protože oni ty bedra bolej potom. No, tak je to zbytečný, já mám tady konec kvůli tomu, abych to... Ale co dělají lidi nejčastěji? Protože když to takhle spevněj, tak to tělo se nemůže napřímit v kyčlích. Ano, často vidím ten konec takhle. No, jasně. A nebo třeba míň, ale pořád je tam jako do základu. No vlastně no. Ale všechno je tím začátkem. Jestliže se na začátku spevním tímto způsobem, tak zavřu pohyb. A v kyčlích se nemůžu narovnat. Ty kyčle nebudou mít zemědlat si. Znamená, já mám šanci udělat buď sen, tady skončit, anebo se chci narovnat a pak mu udělám tohle. A ani jedno není úplně. Tady se přitěžuje hrudní páteř, tady bederní. Ale zkusme to teďko. Teď se vykašlem na svaly. Zkusíme to. Zapomeň, že máš svaly. Máš jich dost, tak se na ně vykašli. Tak já si je tady 10 let buduju a teď tě mám všechny dát pryč. To je utrpení. Tak jo, dobře, zkusím to. Tak. Nemám. A teď si přesvědč. Ale chceš být úplně všude. Chceš mít zadek v jedné místnosti, ale chceš být v druhé místnosti. Prostě chceš být všude, všechno pod kontrolou. Okay. Takže pod zadkem dozadu, ale aby si nespadl na paty, tak musíš chtít se podívat. Ale u ženských je to ideální, těm řekneš, podívej se do skříně, řekni si, zase nemám co na sebe. U chlapů musíš jít třeba zakousnout do klobásy tamhle, nebo skočit do bazénu, kde je plný ženský třeba, nevím, něco podobného. Mám zkoušet být rovnej nebo nějaký takový věci? Vykašli se na to, pod zadkem dozadu, ten mozek to zařídí za tebe. Musí tak, mít nějak hlavu pěkně, jestli tam abych nedostal CRS. Jestli tam může, ten zadek se opři a chceš jít dopředu. Ale hlava prodlužní páteře není úplně ideální pokyn, ty chceš koukat do dálky. Používej smyslový orgány, tak výborně. A tečkon. Zadek dozadu, ty chceš jít dopředu a až budeš zvedat, tak kyčle půjdu dopředu, ale kdyby si šel jenom kyčle dopředu, tak uděláš tohle. Ty musíš zároveň ten trup dostat nahoru, že musíš se chtít pojít nahoru, zakousnout se, ale klobáse se změnila. Klobáse už jsem měl. Pojď nahoru, tohle, nahoru, obaru tohle. A teď když pojď zpátky. Jako i hlavu. Prostě. No jak jsi to udělal? To jsem udělal takovou perfektně. První si zůstal koukat do jednoho místa před sebou, to se doporučuje, ale pak to tělo se, ty se musíš napřímit. A teď si skočil do toho bazénu. Nebo na tu klobásu, ta se změnila, je tam. A jdeš za klobásu. Výborně. No a teď si ti, ale pozor, záda se ti rozšířily. Nepustilo. Ne, i nastavení. Teď jsi trochu narvený. A teď
teď se pojď dopředu. Tak, teď se rozšíří do strany. A mít širší záda není špatný. Úplně zase. No a teď pojď nahoru. Tak. Tak, výborně. Já už jsem dobrý, docela. Jak se v tom cítíš? Takhle dobrý, já nevím, neumím si představit, tam bylo třeba 250, jako. Jako prozatím. Prozatím ne, protože samozřejmě si člověk musí osvojit, nemůže vymít pohybový soubory za jiný a hned na to skočit v největších váhách. To zase asi by... A úplně... tak ty bys prostě opravdu žádný zpevnění ničeho, jenom to prostě nechal na tom těle, ať se zpevní samo. A hrál to na tom zadku, prostě uvolnění, vytažení. Že tě odpovím, přes prosím tu tyč. Uděj to ve zátěže a uděj mrtvý tah. Spevni se nejdřív, přestav si tu tyč. No. Tak pořádně si spevni, lopatky pěkně stáhni. No. Tak. A teď je to teda spevnění. Tak proč to tělo, ale... No, dobře, se, takhle, no, tak se nečekal, nečekal jsem ze strany, dobře. No, nečekal, tak to je dobře, to je dobře. Ale pozor, když mi dáš ruku, takhle. No. A ty to čekáš. No jasně. No. Tak proč to tělo nedrží? To skoro drželo. Proč nedrží, když je spevný? No a teď hele, zůstaň tam, pojď tím zadkem trošku dozadu, neboj se toho. A chceš skočit, vidíš tamhle ty tyče, ta ty tu tyč, tak chceš jít tím. Nebo snad se podívej do zrcadla, jaký jsi věšák. Tak je dobrý. Zadek dozadu. Chceš jít dopředu? No a teď by to mělo držet, jde mi ruku. Tak chceš tu rukou zanouš, aha. No, není to ještě tak jako v těch jiných pozicích. Ale no, je to už no. Na začátku bylo horší, spíš ještě i zatlačil, takže docela šlo. Jo, takže ono jde o to zpevnění a zpevnění, to tělo se zpevnit umí. Mozek umí perfektně zpevnit. To bychom museli na zpevnění se z každý pohybový situaci. Kdyby si les sousedovi na třešničky a stáhnul bys lopatky, zpevnil břicho, tak neochutnáš, že tam prostě nedostaneš. Když budeš štítit třešničku, tak všechno povolíš a budeš štítit za tu třešničku. Nebudeš myslet na to, by si tam zpevnil latissimus, přímý břišní sval. Na soubry se vykašleš, protože tebe zajímá zrovna ta třešnička. Takže ta idea za pohybem, za něčím, je důležitá v tom pohybu. Že ve většině pohybu, nebo ve většině motorice člověka, na žádný zpevnění nemyslíš. Když chodíš, můžeš chodit takhle. To zkus, ale zpevni se. Všechno to, co děláš, a udrž to, nepuš to a uděj krok. No, to jsem dělal ve filmu občas. Takže ono se sice tělo zpevní, ale k čemu je to zpevnění, když se nemůže hýbat? Super tisíc. Všem pokud. Šel jsem jednou na úřad, když mi vyřezla ta plotínka a v oberlích jsem šel, a to je docela zajímavý, 200 metrů a šel jsem to hodinu a čtvrt. A zpátky hodinu a čtvrt. Já jsem ti šel, nemohl jsem se vůbec narovnat, takhle jsem to vydechával, teď jsem udělal tři kruky, já jsem udělal. A teď jsem také 5 minut vydechával ty záda, takhle jsem se pohyboval. A teprve změnou všechno jsem týhle musel vyhodit a začít znovu začít koukat na děti, přemýšlet o pohybu jiným způsobem, vykašlat se na videa. Na doporučení a prostě řešit pohyb podle dětí. Takže pak jsem si udělal děti a manželka mě podezírá, že jsem si dělal jen jako pomůcky. A je fakt to pomůcky. Je střihem! Nemůžem podpořit manželku! Já udělám klasickou variantu. To znamená, zlomím tyč. No ještě by se to dělalo takhle, ale tyhle váhy asi nebude potřeba. Takže zlomím tyč, stanu a ty si mi pořádně si sednu tadyhle. A teď to budu zvedat. Jenže teď nemám žádnou styl, že jsem mě strčil zepředu. Tak padlo, ani to nedělej. To bych asi, no a ty to zvednu, ale všechno je v zádech. Zádech tam je, ale hlavně ty bedra. A tím, co ještě já udělám to, ani to nebudu svírat, já to držím jenom prostě lehce. Totiž ty ruce se spevní, takže já chci dopředu. A teď se celé tělo prostě dostane nad spěry. A ty spěry jsou stehní kosti a paže. Pojďte se, jak se to tělo vytáhne na ty spěry. Teď se celý spevnilo. Je úplně uvolněný, ale spevnilo se. A teď cít nahoru a ty člověk dopředu. Nemusím tam na konci pohybu dělat tohle. To se totiž stane, když to stahnu, tak se tam nemůžu narovnat. A musím udělat tohleto. A teď jsem na patě a v bedrech. Teď je všechno na zádech. Při této variantě skočím před, prostě se narovnám. Proč bych chodil dozadu? Já jsem v ose a jsem zpevněný. A hlavně, když mě to zatlačí, tak držím. No? To budu zkusit, jo? Jo. Já se zatáčím do tebe, ale to nevadí. Ježiško, já jsem radši rychle utekal. Já jsem si vyrešil. Tak ještě jednou teda. Takže ty prostě říkáš, zadej dozoru. A co kdybych chtěl být víc? Můžeš, ale ta hybnost potom musí být, já to nemám, takovou hybnost. Jako někdo to umí, že se dostane dolů, ale já se nedostanu takhle. Furt mi ty kolena jdou trošku dolů. Počítejme s tím, že třeba náhodou možná já, že třeba tady takový, jo? No. Říkal, že to skoro nechytil, zadej dozadu. Ale co ti teda v tomto pomůže?
fakt, že chceš jít nahoru, nemyslím na svany, ale chceš jít nahoru. S tou zátěží se chceš zvednout na strop. Byl tam trošku jako zvyk, že jsi zvykl kluka před sebe. No. Já myslím, že to šlo krásně, že jsi šel, tady to šlo krásně a zastavil jsi to tím, že jsi udělal tohle, kouknul jsi se dopředu. Ale kdyby jsi udělal, jak to šlo a chtěl bys si zakousnout do stropu, jo, byl mnohem lepší, podle mýho. Samozřejmě ten charakter může být jiný, ale pokud se mám ustranit skoliozu mrtvým tahem, tak bych opravdu tu páteř napřimoval a nezavíral. Pro skoliozu slyšeli jste, jo? Můžete dělat mrtvej tah a u vás třeba ani určitě nebude o výkon, chápu, jo? Třeba člověk se skoliozou asi nebude mít podobný cíl jako já, řekněme třeba 300 na tah, takže pro ně bude asi základní hlavně nějak třeba cvičit, posílit svaly, ale posílit je správně, řekněme. Při bolestech zádech, co doporučí většina doktorů? Nehejbejte se, buďte v klidu, hlavně nic nedělejte. Mě horší rada být nemůže. Když se tělo nehejbe, tak se ani nenapřimuje. Když se nenapřimuje, tak se ty repotinky ani regenerují. Takže hýbat se určitě musíme, ale samozřejmě s rozumem a musíme ty svaly nemyslet na svaly, zase na ten pohyb. A to tělo si najde tu cestu, která je totiž vrozená a je tudíž ideální. Okay. Budu pilovat a uvidíme. Dám ti vědět za nějakou dobu. Jestli jsem přežil a jestli zvedám, ty vado. Tady jo, u tohohle to třeba zatím není tak cítit, jo? Protože jsem třeba zvyklý na nějaký ty váhy. Ne, já jsem tebe zatlačil, nebylo to tak jako tady. Jo, přesně, no, jakože tady tyhle věci třeba nějakoby moc nevyužívám, nepoužívám a bylo úplně jasně znát, že to mě fouknul, já jsem letěl a najednou jsem mohl jít proti tobě, takže tam to bylo opravdu znát. Tady u toho jsem zatím trošičku skeptický, ale prostě jako celkově ta pointa, rozhodně mě se to hrozně líbí. A uvidíme, no, jenom tady budu potřebovat asi trošku víc tréninku. Hele, tak třeba dřep. Samozřejmě existují nějaké varianty, kde máš čelní nebo zadní, to asi ti je úplně jedno, že jo, protože prostě tělo si udělá, co chtělo. Potom existují samozřejmě, že jsi třeba narovnaný, jo, pořádně než takhle, nebo se používají spíš tyhle ty varianty. Nějaká lepší, nějaká horší, je to úplně jedno. Hele, každý má patent na dřep. Lidi jsou strašně, že můj dřep je nejlepší. Ale v životě těch dřepů je miliony variant. To, co mi ta situace momentálně nabízí, to udělám. Já každopádně to děláme podle dětí. Děti mají berce vždycky kolmo. Protože potřebujeme, aby hlezení a patní kost, který jsou nad sebou, protože přenášejí váhu k prstům a k patě, tak pokud ta gravitace tlačí do těle těch dvou kostí kolmo, tak se tady ideálně přenáší tlak a zpětně to jde nahoru. Aha. Pokud udělám toto, tak ten kotník už mu začíná utíkat do strany a tyhle dvě kosti se tady... Jo, jakoby propadající kotníky. No, takže se to hoří. A nikdo, že tady je to nastavený šikmo, nikdo neudělá kolono dopředu, aniž by se mu nezbořil kotník. Každý mu se zboří kotník. Takže příklad je, když já udělám dřep a ty kolona mi utečou a udělám tohle, můžu to teď udělat. Dobře, chci posílit kvadricepsy, ale když mi zatlačíš, to nedrží vůbec. Mm-hmm. Když to udělám jako mimino, a já to neudělám jako mimino, mini páky na těch nohách, nemám takovou hybnost a vůbec nemám tak sladěné tělo, ani náhodou. Ale když se to pokusím, aspoň trošku a zredám to zadu, a vlastně já chci jít nahoru a zatlačíš, tak to tělo nějakým způsobem drží. Aha. No, nedrží. A teď se podívej, když zatlačíš, a já dám kolena dopředu. No, jak mi to hned... Co, dovnitř. Dovnitř se mi zboří. Základy se mi zboří, jak se můžu na špatných základech udržet stabilitu. Takže ty jdeš prostě nějak zase podle tvý techniky, jak bude libo, tak jdeš prostě dolů, jo, nějak, řekněme, jo. Mm-hmm. Nepropadat se samozřejmě, mít to v zadku, zadek dopředu, to bude asi podobný, hlava teda kouká zase dopředu. Spíš nahoru. Spíš nahoru, jo. Mm-hmm. Protože já se chci furt zvedat, jako děti, hele, všimněte si, děti jdou dolů, tak furt koukají, co by kde by, furt je být nahoře, oni sice jdou dolů, ale strašně má, mlíčko, jo, hračka, rozumím. Tady všechno znají, leželi na břiše, oni chtějí být nahoře, jo, a vlastně zase si vzít příklad z těch dětí. Jo, samozřejmě, když je nějaký zvyklý tkola nahoře, není vůbec lehký to tam dostat, to myslím, že je extrémně těžký, a vůbec bych neřekl, že dřep je základní cvik. Základní znamená, že to udělá každý. Mm-hmm. Ale dřev s bercem a kolmo, kromě dětí, udělám malo kdo. Mm-hmm. Já když to udělám, tak to trénuju, ale trošku mi utíkají palce. Aha. Protože přece jenom trochu na ty paty padám. Je to extrémně těžký cvik a podle mě na léta trénování. Okay. Protože nevím, jakou má živnost, ale asi ty lopatky půjdou k sobě. Jak? Budu se snažit dát tak, jak budeš chtít. Já to třeba neudělám. Já netvrdím, že to nikdo neudělá. Já to nedám. Já když dám osu za sebe, tak už tady. Tohoto napříjmení tam nemám.
Jo, aby se mi ten, tohleto, aby se mi ten trup vstřímil v ramenu a v kyčích. Tak to bych musel mít takhle víc u krku, no. Tak dá se říct, že je to podobný takhle? Zkus tak nějak. No, tak ty máš tu vědu z těch ramenu docela slušnou. Zavídá se to, ale zkus si napracovat tohle. Ne, to plně ne. Já jsem si jenom to, že to teďka budu mít volnější malinko. Tu činku zkus furt zvedat. Ty nechceš jít dolů, ty chceš jít nahoru. Tělo jde dolů, a ty just nechceš jít dolů, ty chceš jít nahoru. Furt chceš jít nahoru. No, teď to zůstane, ty chceš být furt tam. Takže i když jdeš dolů, ty furt tu činku zvedáš tak ke stropu. Tak. A zase snažit se třeba opravdu jít za tou hlavou? Určitě. A je taky rozdíl, když tam jdete jenom za očima. Informace z očí je dobrá. Ale když se budeš představit, že tam něco zakousneš, prostě když budeš chtít něco sežrat, tak je to trochu nadřazený. Když se tam budeš jenom koukat, tak to napřímuje. Když ale si představíš, že tam něco do něčeho zakousneš, tak to bude napřímovat ještě o trošičku víc. Nějaký břicho nespermovat? Zase nechat to? No, když ho spermíš, tak to stáhneš ke středu a ztratíš tu stabilitu. Takže potřebuješ prostě mít, v klidu. No, potřebuješ mít pevný. A dýchat, nedýchat? Řeš to. Tělo umí dýchat. Tělo dýchat umí. Neřeším to, no prostě. Jasně. A to přehání toho siček. Extrémní váhou pak musíš řešit dýchání. Čiže ta extrémní váha, tak ta brání v tom plní posturální funkci a už budeš muset zadržet dech a jako s těžkou váhou, ale dělat to s malou váhou je nesmysl. Podobnýho. Výborně. No, trošku samozřejmě seš na to zvyklý, ty kolena trošku dopředu dolů. Třeba komu by ne? Dobrý. Jinak mimochodem. Nechci Aleše zbytečně chválit, ale když to dáme na kurzech, a je člověk zvyklý dávat kolena napředu, což ty trošku seš. Tak. No tak jako umím je dát, kam jsou potřeba, ale jako snažím se dávat minimálně. Ale jakoby, no. Tohle neudělá hned každý, jo? Tohle prostě jim to trvá fakt dlouho, než vůbec, že ty kolena tam jsou zvyklý chodit. Ty trošku ti šli, ale bylo to celkem natvorný. Znovu říkám, jako to je prostě, že jsem tak jako zvyklý, jako určitě bych je mohl umět mít třeba víc zad, protože bych jenom zapoložil větší předklon, více zadek. A hele, co mě nejvíc zaujalo, co na bench press. Já jsem specialista na bench press. Tenhle z ty cviky dva docela mě jakoby výkonově jdou, ale bench press moc ne. Mohli bychom zkusit nějakou kvůli zázračnou fintu? Uděláme na bench, uděláme floor press. Tak, hele, uděláme to klasicky. Já se takhle na tebe vlezu, ty jsi silný, takže mě... Aleš je silný, že mě zvedne vždycky, jo? Takže kdyby tady byla ženská a já si stopnu nohama do dálky, tak mě najednou nezvedne a za chvíličku mě zvedne a bude to obrovský rozdíl. To poznáte určitě. Jo, ale tady samozřejmě to zvednutí přijde v první i v druhé variantě. Ale otázka, jak se u toho Aleš bude cítit, co to tělo bude dělat a jaký v tom bude mít potenciál tý síl, znamená, jakou tam má rezervu ještě, že by mě zvednul víc. Takže když já takhle ty nohy dám hodně daleko, takhle se na něj navalím a nebudu tlačit, jenom si na něj lehnu. Já se ještě pozorně spevním, jsem zapomněl. Břicho, hrudní, chlopatky a jedno. Jo, a u mě zvedne i takhle, já bych ho takhle nezvedl. Tak chlopatka na věku. Jsi tam zlomil dál, kousíček dál, ale nebylo by možná dobrý, kdybys mě nezvedl, tak abychom skončili na sobě. Ale já ti budu věřit, ale půl na tebe. Já to dělám proto, protože já taky nevím, kolik tlačím. Takže si dám takovou vzdálenost, abych nemusel řešit, jak tlačím, já si prostě jenom lehnu. Tak. No a už mu tam naběh krk. Teď pojď nahoru, zvedím do hlavy. Tak. To zvednutí tam sice bylo. Jsem chtěla tři opakovat. Ale... No, tak se může podívat ten krk. Dobře. Počkej, se na tebe lehnu zase. Zoom na krk? Tak počkej, to musí blíž. No, krček se teďko necítí úplně v komfortně. Jo, zkusím tohle jako mluvit. No, co? No, pojďte se sem. Lidi, já jsem Aleš. No, prostě taky to se jako tohle, jak to tělo se klepe, když ho takhle rozklepu. Tak, může už jít domů? Já si pamatuju. Ne, čekaj, to je správně ještě, čekaj. No, pojď, ať vím, kde jsem byl. Tak. Teď zkusíme, hele, u tohohle se ortodoxním benchařům zatmí před očima. Povolíme prsní svaly. Jo, už má. Jak už povolí prsní svaly? Tak, těma rukama chceš jenom někam šahnout? A nebo eventuálně zvedni teďko. Klidně zvedni. A jak těma rukama chceš někam šahnout? Roztáhni ty prsty. Tak tohle bylo. Úplně to vydechni. A těma rukama šahaj nahoru. A teď tohle musí začít jít celé. Kdybychom to spevnili, to břicho a ten hrudník, tak to všechno bude k páteři a ke středu těla. Tato ta aponeuróza tady v říčním svou místo, aby se hejbala, tak se zavře. To samý na bedrech. Když to povolíme. Ale musí tam být impuls pro ten mozek. Takže tady furt je ta přestava toho pohybu. Tím mozek dostává informaci, že se má napřimovat. Protože těma rukama, aby si někam šahnul, tak se musí spevnit v prostoru. Ale potřeba to dovolit. Což je pro tebe trošku složitý. A
A úplně to bylo. V tuhle chvíli, když ten hrudník začne jít sem, tak se 100% opřel nohy. Taky že jo. Jo, či když tyhle ty řetězce břišní zatáhnou takhle a jdou semhle, tak nejenom, že se spevní ty ruce, ale zpětně se vlastně vytvoří i opora na těch nohách. No a teď pokrž ty ruce a furt myslí na to, že máš lokty. Tak, teď mi takhle ruce, roztáhni prsty, to je taky komunikace s mozkem. Ale měl jsem tam špičku nebo patu? Špičku. Tak, snad tady takhle lehnu. A teď se chceš podatáhnout přes tu tyžele. Chceš přes ní od nohou protáhnout nohu. Dobrý. Pojď ještě jednou. A sleduj teď ten krok a ty si se mnou povídej. Něco říkej, pohodě. Tak raz, dva, tři. A všechny si krku. Hlavně tvoje pohoda je teď úplně jiná. Dobrý. A to se ten prstní sval ještě neuvolnil dostatečně, až se bouní víc. Ty máš výhodu, že jsi vnímavý na pohyb. Ale... až se nám to podaří uvolní víc, nebo tobě, tak zvedneš výrazně víc. To by byl zázrak. Tomu bych ani nevěřil, ale... Že bys konečně začal zvedat? Ty? Co? Že bys konečně začal zvedat? To by ani nebylo možný. A to nejde, by tě ještě toho zase obvinil z něčeho. Jo, takže teďka prostě je to o tom zavřít hrudník. Ne, pozor. Počkej, řekni takhle. Uvolnit se, vydechnout ho a nevyšpulovat ho s tím, že vlastně zavíráme a spevňujeme lopatky. Tomu nevím něco řek, že tomuhle si říká otevřený hrudník, ale on se otevře tady. Ale tady se to zavře. Když to takhle překlopím amblok nahoru, tak mi žebra se stáhnou dolů a tohle se mi... Takže všude se mi zavře, no není větší kapacita nádechu teďka. Já se vůbec nenadechnu. Takže to není otevřený hrudník. To je tak, jako se říká, ale otevřený hrudník je trojrozměrný pohyb. To znamená, hrudník nesmí sem, ale musí se takhle trojrozměrně rozjet žebra. To znamená, kapacita nádechu je větší, mnohem větší, a začne to uvolňovat páteř, která se začne napřimovat. Takže otevřený hrudník teď řekl naopak, když se nezvedá. Zkus to teď bez palců. Bez jak do takhle? Pak. A to bych chtěl, to mě sedí víc. No, protože si tím míň... Jenom pak mě nebaví poslouchat ty komentáře. Ale když vypadneš tím, jako to je ty, od těch loktů, tak ty malíky nahoru a tohle povolíš. Tak tím dáváš informaci mozku. Jo, nervová soustava u tebe je čeho. Takže mám dělat s těma malíkama? Ne, nechy bej, tak jsou, jenom si přestav. Jako jste měl tyčku, jako by si tou tyčkou od loktu takhle přestal ten malíkový kloub, chtěl se dotknout tam na toho stropu a tohle povolí. Začnou se nám dostávat do akce nohy. Ještě by to samozřejmě chtělo mít tohleto hlavičku toho metatarzu pod palcem opřenou. Což bude chvilku trvat, jo? A tady se mi opří o těch prstů, tadyhle. Aby jsme tu lezení a patní kost dostali krásně nad sebe. Jo, tohle. A teď si představ, že ty nárky protáhneš do dálky. Jakoby si podložku, jako noha byla ze dvou částí. Tady je to, co je na zemi, tady je suchý zip a tady je druhá část nohy. Tak tohle nech na zemi a tu druhou část, tu horní, protáhni do dálky přes tu spodní. To nebo výborně. A když ty ruce chceš zjednout, už bys měl být pevný tělo. No, pojď to zkusit. Uvidíme. Tak. A teď, když vlastně ty to budeš dávat dolů, furt by toho ještě malíky doprotivuje. Furt chceš těma rukama nakračovat. Výborně. A teď to půjde s nohou. Od nohou a tohle půjde sem. Tak. Jo, trošku nám tam ten hrudník furt leze, je to zvyk, ale to nejde takhle. Ale začínáš mít opřený THL přechod trošku. Samozřejmě, ty žebra až půjdu semhle, tak se to tady opře víc a tam v tom budeš mít oporu pro ten pohyb v těch rukách. No, teď ho tam nedáš, počkej ten hrudník. Ne, já jsem, jestli jsem tam nějak, nevím co, že se, já si narechnu trošku, no, co, a ty už mě dorveš zpátky, já úplně, jsem, ani nemůžu narechnout, to ne, to, tam narechnout. Je to zvyk, jsi zvyklý to nějak takhle. To... Ne, ne, prostě víš co, když, já ani nezvedám, já se tam jenom narechnu a takhle to vypadá jako. Protože jsi zvyklý ten prostor hrudníku dělat tímto způsobem. No, to je... Tak a ty chceš jít, no, a podívej se tam na to konec toho zrcadla a chceš jít k němu. No, to je, teď to bylo nejlepší. Chceš jít tam je ta klobása a od nohou. Hele, jak jsi teď chtěl jít tam a od nohou, tak ten hrudník začal fungovat líp. Výborně. Jo, a ty pozor, zůstaň tam nahoře. Vytáhni ty maličky tohle po bohu. Chceš jít k klobáse tamhle. A teď tam. Jo, teď tam ty ruce začínají držet z těch ramen. A teď vůbec nemusíš řešit, že by se nedostávala zemní rotace do ramen. Že bys musel ty ruce dávat víc sem, ty lokty, nějak si hrát s rukama, protože jakmile tam dáš tu ideu a je tam ten spřímací program se jako nastaví automatický, tak je vždycky zemní dotace v klíčových kloubech. To je vždycky přítomná. Takhle? Jako v zásadě ano, časem by ten hrudník ještě měl být. No, je tam, ale výborný. No budou se pilovat, ty vole. Takovýhle klienty, kterým to takhle rychle dehne, tak...
Moje výsledky. Ty jo, to je zvláštní. Furt slyším, že všechno v obráceně než kurňa. Pak si má člověk vybrat to, vodu. Víš? To je takový, že prostě, že jo, člověka to nějak se to naučí, nějak to vidí, udělají to tamhle ty, tak se to naučí taky, pak přijde takhle a to je vlastně všechno úplně obráceně, ale pokud to, a zní to logicky a funguje to, už jen prostě po těch pár strčeních do těla a čumím jak puk, co vám mám na to říct, jako? To vědomí zpevnění tělo zná taky, no, když na ně padne ten strop, tak to je to známe, to je taky vrozený, ale je to pro jinou pohybovou situaci, je to ochrana, bráním se, a tím, co tohle je pohyb. No, takže to nesmí se něco, co se chová jinak, použít do jiné situace. Znamená obranu nemůžu použít do pohybu. Mm-hmm. No, můžu, ale lepší je, když to neudám. Tyjo, no hele, masakr. Já jsem naprosto spokojený, hrozně doufám, že se vám video líbilo. Kdybyste měli nějaký komentář k tomu, nebo chtěli jste poslat like, rozhodně budeme rádi. Pokud byste chtěli, můžete sledovat podobný fintička. Jsem koukal, že točíš videa na Facebook. Máš tam nějaký příspěvky, takže odkaz najdete dole pod videem. A samozřejmě asi tě tady můžou taky navštívit, ne lidi? Nebo jo. Jak to máš, jo? Takže Physio Fitness Černošice, i tenhle ten odkaz budete mít dole v popisku. Mě teda čeká asi spousta práce, protože mě to fakt zajímalo, bylo to hodně zajímavý, jsem překvapený a budu teďka muset pilně trénovat. Pokud bys někdy udělal čas, chtěl si dát výlet k nám a pokračovat v těle těch videjkách, rád tě doma uvidím. A abys mě zkontroloval, jestli to dělám dobře. A nebo můžeme jít zlomit lukšu tamhle. To by čuměl. Budu rád. Tak jo, děkuji ti moc za pozvání. Jsem moc rád, že jsi na mě udělal čas a přeju ti málo bolavých kolenou a beder. A ty jsi úplně v pohodě, to nemá cenu. Hele, máme tady ještě bonus pro vás. Prej na to jenom jeden pokus v životě. Pak už to uděláš vždycky jinak. Tak co? Dej pěst. Ale chceš nějakou praštět nosu, zavřet pěstí silou. To se dělá v silovém tréninku, no, tak jde takhle. A teď se pozorně dívejte. Já úplně něžně, ale fakt něžně on se takhle na tu ručičku. Takhle úplně něžně ťuknu. Pojďte se, co to tělo udělalo. Ale až teďko on ví, co už udělal. Takže se spevní ještě pořádně víc. Takže to pořádně zavři. A víš, co udělám? Já trošku ťuknu víc, ale furt něžně on se, ale to bude něžný. To tělo stejně půjde dozadu. A teď zjedníme. Úplně to tělo uvolní. Tu pěst zmáčkni, ale ty si zavřel prsty k dlaní, samozřejmě. A teď to udělej jinak. Přitáhni dlaň ke kloubům, ty roztáhni. Tak, a přitáhni dlaň ke kloubům. Bouchnu sem víc? Počkej, já jsem teď bouchnul fakt vší silou. Hele, šahni rukou nahoru. A řek si mozku úplně jinou informaci. Ty jsi mu teď řekl, že máš krošnou paži. A tady ta ruka. Tady já ti držím klopatku jenom, ale nedržím tvoje tělo a začíná to držet. Jo, tak když to tady zavřu, jdeš sem. Když to nakrčíš, dostaneš se na nohu a to tělo má úplně jenom. Když se ještě pojáš nahoru, tak to drží. Jsou to čáry, to není možný.